Dobré ráno, dneska snídám omeletu z vaječných bílků se špenátem, k tomu mám celozrnný chlebík, greb, okurku a zelený čaj. Ahoj, vítejte u dalšího videa a dnešní video bude další vlog, daily vlog, prostě jeden den, ukázka jednoho mýho dne. A ráno jsem začala tak jako zdravě. Udělala jsem si takovou tu teplou vodu s citrónem a zacvičila jsem si jogu a udělala jsem si zdravou snídani, protože to vždycky, jakoby, když se dokopu udělat si takovýhle jakoby zdravý ráno, ta yoga a všechno, tak vždycky mám pak celý den ze sebe takový jako dobrý pocit a jsem taková spokojená, i když jakoby ráno se vyhrabat dřív, abych si ještě zacvičila. Se mi nikdy nechce, ale když se dokopu, tak je to super. Já už jsem zasedla k práci, a budu vlastně pracovat, akorát jediný, prostě nejde mi tady dneska Wi-Fi, nevím, co je za problém, ale nejde mi Wi-Fi, takže pracuju, mám zapnutý hotspot na telefonu, takže pracuju, jsem připojená přes hotspot. A no, přes den budu pracovat, budu ještě dostřihávat video a takový nějaký prostě věci, nuda. A potom odpoledne jdu na jednu moc fajn akci, asi vám to jasně z popisku videa. Jdu na autorský čtení té nové knížky Ani Geislerový, na což se strašně moc těším, protože jako mi najednou přišlo takové pozvání, jako hrozně jako překvapilo mě to a hrozně mě to mě potěšilo. Takže se fakt těším a jsem na to dost zvědavá. Klasická já, samozřejmě jsem z toho nervózní, protože mám jít sama nikam, kde já si nikoho neznám a prostě jsem z toho taková jako nesvá, nevím pořád někde to je a tak prostě všechno znáte to. Takže jsem z toho taková nervózní, ale zároveň se těším a věřím, že to bude fajn. Já jsem vždycky ze všeho hrozně předtím taková vystrašená, nervózní a nakonec je to vždycky hrozně v pohodě a nakonec jsem vždycky ráda, jako že jsem šla. Začala jsem pít ten ajurvédský čaj. Nevím, jestli to jako někdo znáte, ale je to jako pořádný kentus, ale je to nějaký jakoby na pročištění a na hubnutí a tak, takže jako si říkám, že pro krásu se musí trpět. A ono i jako, když se na to podíváte, tak to prostě vypadá normálně. To normálně vypadá a k mé nelibosti dokonce i chutná, prostě jako smetí. Prostě chutná jako smetí, jak kdyby mi do toho čaje dali něco, co jim tam zůstalo na lopatičce po zametání podlahy a teda chutě jako podobná, no, dokonce to i smrdí. K obědu jsem si ohřála nejdřív teplou polívku, která mi zůstala ještě od mamky z víkendu a protože mám nějaký fofr s prací, tak jsem si udělala jenom tady ty celozrnné chlebíky s kozím sýrem a s červenou řepou a potom si to vynahradím teplou večeří. Na to autorský čtení jedu až asi tak za 2 hodiny, ale je takový hezký denní světlo a já mám teď chvilku pauzu mezi prací, takže už se jdu namalovat. Dám si jenom takový jednoduchý denní, ale pěkný líčení. Tak odpoledne jsem pracovala a dokonce jsem už balila nějaký věci, takže tady už mám nějaký vyklizený nábytek a tady už je docela slušná hromádka krabic zabalených a tady už mám světla a tak a prostě věci, které už vím, že používat nebudu. Takže tady teďkom pár dní budu v takovém jako docela provizorním skladišti a budu to tady mít takový neúplně hezký a uklizený, ale co se dá dělat, no prostě za 2 hodiny to nezbalíte. A já vyrážím, takhle vám ukážu účes, který jsem si udělala, nevím, jestli je to vidět, takovej ten zapletený drdo, který je zamotaný jakoby dovnitř. A rychlej outfit of the day mám na sobě. Tady tu černou sukni z manga z outletu. Tady ten svetr je z HMK a tady ten
řetízek. Ježiš, to celé je špinavý, já vám to ukážu či zepředu. Tady ten řetízek je taky z HM-ka, ten mám novej a z toho mám moc velkou radost a na nohy, jak mám ten zelený setr a černou sukni, tak si vemu ty maskáčovaný adidasky, nejdřív jsem si říkala, že si mám boty na podpatku a nějak se mi nechce do těch podpatků a nějak se vláčet na podpatcích, protože nevím, jestli tam budeme sedět nebo stát nebo jak, takže radši si beru pohodlnou obuv. No a já pomalu vyrážím na to autorský čtení, na který se fakt strašně těším, protože ta kniha PS od té Ani Geiserové je v podstatě, pokud vím, já jsem tu knížku ještě neviděla, nečetla, neměla jsem ji v ruce, ale pokud vím, tak by to mělo být v podstatě jakoby daný dohromady takový ty články nebo sloupky články, co psala vždycky do L, takový to bylo to vždycky snad úplně na poslední straně a já jsem ty její články měla strašně moc ráda. I ty ilustrace, ty její sestry tam byly hrozně pěkné a ty články mě vždycky hrozně bavily a já už L odebírám strašný léta a vždycky, když jsem si to L procházela, tak prostě to bylo takový to na to první prolistování, jako by si nic nečtete a tady to bylo jediný, co jsem vždycky hnedka četla, že jsem si tak jako prolistovala tím časopisem, co tam je a jakmile jsem došla nakonec, tak jsem se hnedka pustila do čtení toho článku, protože ty byly vždycky skvělý a strašně zábavný, takže se těším, až uvidím tu knížku. No a prostě celkově se na akci těším, takže je to na v Music, tady to mám někde napsaný, v Music Pointu na Jungmanově náměstí, takže já vyrážím. Nejdříve, než vznikla audiokniha, tak byla kniha a to je hrozně zvláštní, že herečka udělala něco tak krásného a literárně zajímavého, jako je knížka. No tahle ta situace se týkala toho, že často, když jsme se ptali, kde je tatínek, tak nám maminka říkala, že je v Beskydu. A my jsme si mysleli, že jako na horách, ale on to byl, býval to takový bar tady, vinárna Beskyd v Jungmanové ulici, kterou jsme pak později poznali, maminka nám to ukázala, aby jsme si tatínka neidealizovali. Sedíš v tom autobuse a dědeček stojí na refíži a ty máš hroznou chuť vystoupit z toho autobusu a říct mu, že ho máš strašně ráda. A ten autobus odjede, dědeček umře a že se vzbouzí v noci a pláčeš za to, že jsi mu to neřekla. A mě to tak strašně osobně vzalo. Řekla jsem si, ano, to je ono. Každý měsíc jsem něco psala, ono z toho pak něco tak jako vykvetlo. Tak, ty jsi neměla téma daný od těch eláků? Ne, většinou jsem se jenom tak třeba zeptala, co je téma jako toho čísla a to bylo třeba léto nebo dieta nebo plavky a gym a podobně a to tak je to dopis do nebe. Je to zpráva o Karlových Varech, jakože mu píšu z Karlových Varů. A tam vlastně taky dost píšu o tom, vždycky v těch Varech tak jsme veselí a lidi si to nějak špatně vysvětlujou nebo to nějak komentujou. Prostě zkrátka je to taková reflexe toho, jak různé dojmy z určitých věcí můžou vznikat. Takže tatínkovi z Varů. Tady je úvod takovej. Pojedu, nepojedu, pojedu, nepojedu, pojedu, nepojedu. Milý tatínku, píšu ti dopis z Karlových Varů. Máme se tu dobře, vaří dobře, počasí nám nepřeje. Víš, není pravda, co se o nás píše. Nezlobíme tady, ne, ne, jen si užíváme prázdnin. Kdyby ti někdo říkal, že jsme pili alkohol, tak je to pravda, ale ne tolik. Víš, že alkohol po malých dávkách neuškodí v jakémkoliv množství. Že to je věnování pro Evu. Pro Evu. Tak už píšu. Jo. Já už natáčím. Teď se to snad povede ten panáček, tak tam to mají vlastně všichni. Je to krásný. Krásný. Čtení autorský skončilo, mám dokonce podepsanou knížku, to jste viděli, a mám selfiečko s Aňou, to vám tady někam vložím. A teď jdeme tady s Julianou, která mě pozvala a jdeme si sednout ještě na kavčo, protože se nám nechce domů. Já jsem doma, konečně, je po 8 hodině a to byl tak skvělý.
skvělý večer, to byl tak strašně úžasný večer a já jsem poznala tolik strašně super skvělých a hrozně milých lidí. S Aňou Geiserovou, teda jsem se viděla jenom chvilku a byla jako super sympatická a super milá, protože já jako hlavně abych nějak neotravovala a to a furt jsem se tak jakoby třeba zpátky, ale byla strašně jakoby milá a mám strašnou radost. Mám tady to CDčko, což by mělo být jakoby namluvený, to PS. A hlavně mám knížku a mám ji podepsanou a mám z toho děsnou radost. A Juliana, která mě vlastně na tu akci vůbec pozvala, tak je strašně milá. Seděli jsme v kavárně a kecali jsme strašnou dobu a hrozně jsme si jako úplně padli do oka a strašně jsme si rozuměli a bylo to úplně hrozně super. A no prostě úplně jako skvělý večer, takže jsem strašně ráda, že jsem na tu akci šla a prostě furt tady o tom jdu do kolečka, bylo to prostě úplně výborný. Plus vám ukážu takový bonus. Když jsem tam šla, tak jsem měla předtím ještě chvilku čas, takže jsem zaběhla do Tigru. A viděla jsem tam lepící pásky a říkala jsem si, když se teda stěhuju a lepím ty krabice tou tenkou izolepou, tak by to chtělo pořádnou lepící pásku. A proč si budu kupovat klasickou průhlednu, která tam byla za 30 korun, když měli za 60 korun tady tu s knírkama. Takže jako moje stěhování bude ve velkém stylu. To bylo jen takový zpestření, ale jinak jsem docela utahaná, jsem hladová, takže já si jdu udělat něco rychlého k jídlu. Já jsem si, že si udělám teplou večeři, ale ani na to nemám chuť a nemám na to ani jako čas a náladu se s něčím dělat. Takže ty vado, mě už jde Wi-Fina. Yes! Takže dobrý, jde mi Wi-Fina. Takže to je super. Takže já si udělám véču, něco si pustím na netu, když už mi jde Wi-Fina. A budu si jen tak jako vegeti, takže já už se tady s vámi rozloučím, doufám, že se vám tady to video líbilo, já si asi večer budu ještě listovat knížku a budu si asi před spaním ještě číst, protože mám z té knížky prostě strašnou radost a ty články v Elle jsem prostě četla, ale když je to takhle v té krásné knížce, tak je to něco jiného a zase jsou tam jiný ilustrace, takže minimálně aspoň si ji jako prohlídnu. Takže, jak jsem řekla, doufám, že se vám video líbilo, jestli jo, tak dejte like, nebo mi napište něco pěkného dolů do komentářů. Určitě mi dejte vědět, jestli máte tu knížku PS, jestli máte knížku Ani Geislerový, co na ní říkáte, jestli se vám líbí, jestli jste četli články v Elle, prostě vůbec váš jakoby názor. Mějte se krásně a já se na vás budu těšit zase u dalšího videa. Pa, pa. Pa, pa. To není můj pozdrav. Ahoj!